se lidi, Sláva Dejmenovi a já vás vítám u dnešního videa. Dneska jsem tu s Alešem a s Kájou a jsem Vostřílovi. A dneska budeme natáčet 7 sekund challenge. Tak jo, první budu vám dávat úkol. Do 7 sekund řekni jednu věc, co tady začíná na F. Nic. Kolik? A co to je? Fialová. Na věc. Jo. Ne, ale myslím, že to je něco. Teďka dává Alík na uko. Prostě to, co ne, ne. Do 7 sekund řekni. Ne. Udělej. Stojko. Ne. Udělej. Stojko. Ne. Nevím, jestli se tady s tobou počítat. Ne. Si sundejte navzájem ponožku. Ty vole! Raz, dva, tři, pět, šest, Aleši, sedm. Ale já si taky sundal sám. Tak a teď dává Honza. Tak za to se ti pomstí, Karolíno. Mně? Vy to jsi nebylo. Za to se ti pomstím. Že to je nechutný. Já se nakonec. Ta stojka stačila. Do 7 sekund si dej nos do nosu. Teda prst do nosu. Potom se ho olízni a potom se ho já jsem to udělal. Ty jsi to nedal do pusy. Dal. Šli výpadě. Sem. Aleš vyhrál. Teď dám. Takže, do 7 sekund. Kájo. Udělej. Dále, no, již. I Honza. Jo. Do 7 sekund udělejte. Salto. Vypadni, vypadni. Tady to nebudu dělat. Ne, dělám se ono, super. Já bych se to. Pič. Yeah. Ty vole. Au, bič. Já si dala do dřeva, do prdela. Teďka dáváš ty, Karolina. Já tady je dřevo, já si dala. Ty nedáváš. Já jsem Kravolín. Karolina. Nejsem Karolina. Já jsem Kravolín. Ty blbačík, já jsem Kravolina. Dále tak dělej. Do 7 sekund. Se už krtě. Jsem zahrála i zabitná, já si prdela. Do 7 sekund. Udělejte kotou dozadu. Jedna, dva, ještě jednou. Čtyři, pět, šest, sedm, Honzo. Jsi udělal jenom jednou. Ale já jsem to potom dělal. Teď ty. Do 7 sekund olízní propisku. Udělejte třeba 3 dřepy. Bouchněte se hlavou do malou do zdi. Cože? Do zdi! Do zdi! Ne! Au! Ještě větší! To, je to si malou! Jako Honza. Říkal si malou. Ale
možná bude. Tak jo, byly tady menší komplikace. Dobře. Je to fakt. Takže, udělejte do 7 sekund. Víš, že se to nenatáčí? Natáčí. Takže, 5, ne, dejte si 6krát hlavičku, jako by navzájem. Což je? Jedna. Takhle je to. Navzájem. Zipejka dvě ze sebe. Jedna. Jed. Ještě šest. Jen tři. Jo, máme to. Jo, ale já se ti bíčky. A ty vole! Cože? Dělej! Tak to nejde. To se mi měla říct, že bíčky. Tak jo. Tak očinovat. Dělej! Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Dělej. Jo, dělej. Začek a poblejte se na... Ne, na čusáč! Čus!